Dobrý den, vítám vás na své přednášce o projektu RIPE Atlas. Tak, nejprve, co to projekt RIPE Atlas je, jaká byla motivace? Motivace byla taková, že když provozujete nějakou síť, je jedno, jestli počítačovou nebo rozvodnou, vždycky potřebujete získávat nějaký provozní data o té síti, abyste měli přehled, co se vlastně reálně děje. V roce 2010 vzniknul projekt RIPE Atlas, který se skládá z několika částí, která slouží k měření vlastně internetu, internetových veličin. A skládá se vlastně z nezbytné infrastruktury, což jsou servery, kde se sbírají data, kontroléry, a pak z dalších několika důležitých částí, z nichž jednou je sonda, což je taková krabička, nebo může to být krabička, do které z jedné strany přivedete síť, z druhé strany přivedete napájení, a ona se sama automaticky skonfiguruje, stáhne si šestkovou adresu, čtyřkovou adresu, začne komunikovat s kontrolérem a ohlásí se do infrastruktury měřící a začne stahovat informace a odesílat data. Momentálně jich je přes 11 000 nainstalovaných ve 169 zemích světa a tyto sondy pokrývají přes 5 000 autonomních systémů. Jak je vidět, tak IPv4 převažuje, IPv6 je trochu míň. Já provozuji sondu, která je na IPv6 síti, jenom dalším krokem, další částí RIPE Atlas projektu je webový portál, kde se dějí vlastně základní věci, ať už je to registrace uživatele, registrace sondy, když ji někde získáte, jejich zpráva těch sond, můžete si nadefinovat různé notifikační e-maily, kam vám přijdou třeba na konci měsíce statistiky vaší internetové konektivity. Můžete tam získávat statistiky a data z dalších měření a nakonec můžete definovat svoje vlastní uživatelská měření. Další částí je vlastně komunita, bez které by to vůbec nemohlo fungovat. Jsou to v první řadě uživatelé, měsíčně je to zhruba 60 000 uživatelů, kteří nějakým způsobem pracují s naměřenými daty, případně zadávají vlastní měření. Za další jsou to hostitelé, kteří z nějakých důvodů hostují ve svých sítích buď sondy, nebo nějaké větší sondy, jim se potom říká kotvy a vypadá to jako větší krabička do reku, kam přivedete konektivitu a ona je schopná vykonávat o hodně více těch měření, protože ji třeba připojíte do 10 gigabitového portu někde v NICu. Zadále jsou to sponzoři, bez nich by to asi taky nefungovalo. Jsou to sponzoři, kteří sponzorují ať už finančně, nebo tím, že poskytují konektivitu, případně prostor, elektřinu. A nakonec ambasadoři, pokud někdo neví, co to je, tak se podívejte třeba tady. Jsou to lidé, kteří vlastně se snaží rozšiřovat informace o tomhletom projektu a získávat případně nové uživatele. Jak se zapojit do tohoto projektu? Překvapivě návštěvou Atlas portálu na adrese atlas.ripe.net, kde se zaregistrujete svým e-mailem a heslem a potom můžete provést získání sondy vyplněním webového formuláře, případně návštěvou nějaké konference, jako je třeba IETF, RIPE. Možná příští rok budou nějaké sondy na Linux Days, případně na dalších českých konferencích. A nebo si můžete nainstalovat softwarový balíček, který vlastně funguje úplně stejně a můžete tu sondu teda mít prakticky na několik kliknutí a nemusíte čekat na to, až vám přijde vlastně fyzicky obálka s nějakou krabičkou. Posledním krokem, když už tu sondu nějakým způsobem získáte, ať už je softwarová nebo hardwarová, tak je její aktivace, která se opět provádí na portálu RIPE, kdy vyplníte buď MAC adresu té hardwarové sondy a případně vyplníte její softwarový klíč, který si ta sonda vygeneruje, pokud se rozhodnete ji používat jako balíček třeba na svém serveru nebo na Raspberry Pi nebo na čemkoliv. K čemu je vlastně využití? Jaké je využití RIPE Atlas? Tak mám tady napsáno monitoring dostupnosti služeb. Vzhledem k tomu, že ty sondy jsou opravdu různě po světě,
tak vy si můžete vyvolat ping z různých částí světa na nějakou adresu a vlastně si ověřit, jestli z některých částí se dostanete na tu adresu, jestli je to někde rozbité, jaký je trace route, round trip time. Můžete vyvolat HTTP GET, což je dobré třeba k tomu, abyste si ověřili, pokud provozujete CDNku, tak abyste si mohli udělat představu, z jakých částí CDNky, vlastně do kterých částí sítě se odpovídá, se dostávají ty dotazy. Na základě toho můžete potom třeba vylepšovat routing, případně provést další akce, které vlastně zlepší nějak využití nebo dosažitelnost vašich služeb. Pak tady mám poznamenaný monitoring kvality služeb, protože mě nenapadlo asi nic lepšího, jak to napsat, ale můžete si stáhnout SSL-kový certifikát, což je dobré třeba k tomu, abyste zjistili, jestli vám někdo po trase prostě nepodvrhává certifikáty. Třeba velký čínský firewall, nebo velký jinačí firewall. A nakonec můžete provádět i DNS dotazy. A zase slouží to k tomu, jestli vám někdo prostě neleze do DNS provozu, neunáší vaše domény a tak dál. A nakonec monitoring přenosové trasy. Ale tu přenosovou trasu, to si prosím nepředstavujte jako kabel, ale spíš, jestli je někde rozbitá IPv4 nebo IPv6. Případně můžete zjišťovat odezvy, jak dlouho to vlastně trvá, než se naváže nějaké spojení nebo než dorazí ten ping. Můžete také třeba podle traceroutu vysledovat, že vám někdo unáší BGP provoz, vlastně oznamuje vaše adresy z jinačí sítě, než by měla být. A zase opět je možné potom na základě toho reagovat, nechat si poslat nějaký alert a zase provést případné protiopatření. Jakož se tady mluví hodně o Turisu, tak tady mám krátký screenshot, jak vlastně nainstalovat Ripe Atlas sondu softwarovou na Turis OS. Počítal jsem to, pokud u přihlašovacího dialogu použijete klávesu Enter, tak je to přesně na 4 kliknutí. Vlastně package management, packages a stačí zaškrtnout a tady někde úplně dole, zhruba tady, bude tlačítko uložit a sonda se nainstaluje. To je první krok. Druhým krokem je inicializace té sondy. Ta sonda, ona se vlastně nainstaluje do systému jako nějaká služba, která se nastartuje po startu a v případě, že zdetekuje síťovou konektivitu, tak se přihlásí ke kontroléru a vymění se nějaké informace. Abyste tu sondu inicializovali, tak je potřeba přijít do příkazové řádky a vlastně jedním příkazem získat klíč, který si vlastně vygenerovala. Tady je nějaký SSHčkový veřejný klíč, který skopírujete, vložíte tady na tuto adresu, necháte to probublat vlastně systémem a nakonec dojde k registraci sondy a pokud byla sonda úspěšně zaregistrovaná, tak po zadání příkazu Service Atlas Probe ID vám vypíše aktuální číslo té sondy. Nakonec se vám, ukáže i ve vašem portálu a můžete si ji třeba pojmenovat, případně dělat nějaká měření a tak dále. V těch sondách, kromě uživatelských měření, kde, jak už jsem popisoval, můžete získávat ping, můžete dělat trace route, DNS dotazy, tak je tam i několik předdefinovaných měření, z nich první je vlastně ping na defaultní gateway, vlastně na první hop. Druhé měření je ping na druhý hop a potom se tam dělají měří vlastně dosažitelnost kořenových serverů v internetu, ať už pomocí protokolu IPv4 nebo pomocí IPv6. A pak je tam spousta dalších uživatelských měření, které jsou nějakým způsobem globální, kde třeba mě napadá, že Twitter zkoumá dostupnost svých serverů, případně přímo tady specifické měření pro Českou republiku je ověřování funkčnosti takového toho DNS seznamu zakázaných domén. Jak je to proti tomu hazardu, tak na základě toho se vlastně zjišťuje, jestli tohleto blokování je účinné nebo neúčinné a případně kdo je provádí, kdo je neprovádí. K tématu Atlas Ripe už mám víceméně všechno. Důležité informace naleznete na této adrese, kde se vlastně můžete i zaregistrovat, získat více informací, případně nějaké výukové materiály. A
to už je asi z mé strany vše a nějaké případné dotazy? Tak, to bylo rychlý. Já se podívám, jestli máme něco na slajdu. Kolik hardwareová sonda žere, jakou má spotřebu? Neměřil jsem to, ale stačí napájet vlastně, ona má na sobě micro USB konektor a napájí se z USBčka, takže stačí vzít nějakou starou nabíječku od mobilu, nebo jedna verze úplně těch první, úplně první verze těch sond, ona vypadala jako taková USBčková síťovka, prostě krabička s RJ45 a krátkým kablíkem do USBčka a stačilo to zapnout do počítače, ono si to bere jenom napájení, v systému se to nějak jako neobjeví. A takže prostě asi jak nabíječka na mobil. Jasně, děkuji za odpověď. Běží to na jakémkoliv OpenVRT nebo jen Turis OS? Běží to na jakémkoliv OpenVRT. Přímo RIPE vydává i RPM-kový balík pro instalaci do CentOSu. A nakonec zdrojové kody ze softwarové sondy jsou k dispozici na GitHubu i s návodem, jak si případně udělat balíček pro svoji vlastní distribuci, případně skompilovat. Lze vyměnit hardwarovou sondu za softwarovou? Já si úplně nejsem jistý, jestli ji lze vyměnit. Softwarovou sondu si můžete určitě vytvořit novou. A pokud se chcete zbavit té staré hardwarové, tak mě napadá způsob, že se dá prostě napsat na mailing list RIPE Atlas programu a napsat, nabízím prostě s hardwarovou sondu, nemám pro ní využití, kdo ji chce. A vlastně i v tom portálu ji potom můžete převést prostě na nového uživatele a už se o to dále nestarat. Tak, bezvadný. A jestli umí POE ještě? Ne. Minimálně první verze to neuměla, druhá verze to neuměla, třetí verze to neuměla a čtvrtá verze, to vlastně nevím. Ta ještě není snad ani v produkci.